dostanete krosa, dostanete krosa, dostanete krosa. Tak, to se Tak jsou tu druhý den snídaně a dneska jsme s rovnou stovkou snídaní vyrazili do společnosti TPA Horvát. Snídaně si objednala velmi sympatická mladá dáma, kterou se za chvíličku vyspovídám. Zeptám si třeba na to, jaké písničky má ráda. Takže my jsme vám chtěli ten dnešní den příjemný díky vaší kolegyni, která vyhrála snídaní s Rádiem City. A s Takže přátelé, naše snídaně se krásně rozjeli, měli jsme tady spoustu lidí, kteří si doufám pochutnali a já už tady mám naši dnešní, ano, ano, výherkyni, která se jmenuje Daniela. Pojďme k něčemu, čemu já si myslím, aspoň trošku rozumím. Jakou hudbu třeba máte ráda, jakou posloucháte, jaký písničky s vámi líbí? Jo, 90. léta. 90. léta, tak proto ladíte proto si. Proto ladím rádio si. Výborně, super. To bychom měli. Šéf nepije kafe? No to je strašný. Tak s ním můžete vydržet. To je špatně. A ne, já si myslím, že on se sem bojí asi. Že jo? Je to možný? No tak uvidíme. Třeba zaťuká na vaše dveře a řekne Danielko, nebyl by tam jeden krosánek. A vy ho určitě schováte, že? Vy jste asistentka. Ano. Takže vlastně v popisu práce to máte, že byste se měla starat o ty okolo. Tak. Svým způsobem. Takže je to na vás. Děkuju. Já taky děkuju.